Turn it up. Zdravím, já jsem Kaito a vítám vás u nového videa na hru Path of Exile. Jak jsem v prvním videu na tomhle kanále říkal, tak se budu soustředit na free-to-play hry. A tady jednou máme Path of Exile. Hra, která je zdarma dostupná na Steamu a můžete se jí tam kdykoliv stáhnout bez žádného placení. Takže, jestli nevíte, co Path of Exile je, tak je to Diablovka, klasická Diablovka. Což znamená, že je to prostě hra podle hry Diablo. Pokud neznáte Diablo, tak si to vygooglete, ale myslím si, že jisto proto mě znáte. Tak. A pokud jste třeba hráli Diablo 2 a bavilo vás to a přemýšleli jste o koupi Diablo 3, tak tady máme Path of Exile, který vám ho vlastně Diablo 3 může nahradit dost zdarma a mně se zdá lepší než Diablo 3, hraju ho radši a mám ho rád, takže proč ne? Tak, teď jsme v login screenu, což je screen, když zapnete hru. Takže dáme login, přes evropský server se připojíme přes Steam. Tak. Teď jsme v vytváření charakteru. Mám tady nějaký dva charaktery, ale za ně hrát nebudu, protože vám nechci ukazovat například další místa, nechci vám spoilovat ty místa a tak. Takže si vytvoříme nový charakter. V začátku máte 6 hratelných charakterů a po dohrání hry se vám odemkne další, což je možná tenhle, já nevím. Já jsem nedohrál ještě hru. Tak, jsou tu charaktery klasický, jaký byste asi čekali, jako například lučišnice, čarodějka, nějaký tady prostě obřík s kladivem, jo, prostě, a tady to je taky takový, asi paladin by se mu dalo říkat. Ale já si vezmu tady Ghosta, teda Shadow, což je prostě takový rychlý, schovává se ve stínech, je rychlej, hbitej, z geeky a tak. A to je prostě můj styl boje, můj styl charakteru, já mám tady ty charaktery nejradši, takže vezmu si jeho a nebudu už to zdržovat a pustíme se do hry. Jenom doufám, že mi hra nekrešne, protože dost při nahrávání mi to přeloudingu krešne. Pardon. Pokud si můžete všimnout, že trošku mumlám a šišlám, protože mám rýmu a všechno. Tak. Jsme ve hře. Poprvé se ocitete ve vodě na pláži. Hezký. Takže kliknutím vstaneme. Oh. Nothing like a brisk dip to start the day. Tak. Now we're on God's arse. Zabral jsem díku. A promluvíme se tady s pánem. They dumped 2 dozen of us exiles off that ship. Guess that makes us the lucky ones. Ups. Tak, to, co vám chci ukázat na téhle hře, je takový ty rozdíly od klasických Diablovek, který se mi strašně líbí. Jako například skill systém, heal systém, jako potion systém. A to je tak všechno, co vám chci ukázat. Prostě vám ukážu průchod tady tou pláží, až se dostaneme do základního města, tak to vypnu. To nahrávání, myslím. A to už je potom na vás, jestli se vám ta hra bude líbit a stáhnete si ji nebo ne. Takže, první, co vám ukážu, je skill systém. Skill systém tady nefunguje tak, no, částečně funguje i nefunguje tak, že si vylepšíte skill po tom, co se vylevlujete a máte nějaký skill třeba tady v action baru. Tak to nefunguje. Vy zabíjení nepřátel, nebo za quest, když dostanete, nejlépe za quest, dostanete gem, což je tohle. Gemy jsou v různých barvách, zelený, červený a modrý, myslím, to je snad všechno, možná ještě žlutá, teď si nejsem jistý. A každý tenhle ten gem skrývá nějaký skill. Tady vidíte, že se jmenuje Double Strike a je zelený. A když na to kliknu, tak vidíte, že se mi u mého vybavení jakoby objevily sloty. A mám tu zelený, tak ho tam dáme. A tady se mi objevil nový skill. A takhle to funguje. Když dostanete gem, například modrý, tak se musíte kouknout, jestli vaše vybavení má volný slot na ten gem. Samozřejmě později ve hře jsou předměty, které přidávají tyhle sloty, přebarvují tyhle sloty a tak. Ale takhle to funguje. Teď jsem si přidal gem do ty zbraně a mám skill Double Strike, takže můžu ho používat takhle. Tak. Klasicky Diablo, takže tady máme životy, manu. Ale chci vám ukázat právě, jak tady funguje ten potion systém. Tady mám potiony. Já teďka použiju párkrát útok, aby jsem si vyčerpal manu. A použiju ten potion. A jak vidíte, tak mi ubil.
prostě dvakrát jsem se napil a vyčerpal jsem ho. Jednou jsem se napil a byl nějak sem a potom jsem mi vyčerpal úplně. Takže poušny jsou tu na několik použití, záleží, jak velkou skleničku máte. A abych ho načerpal znovu, ten mana potion, tak musím zabít nepřátele. A tím zabíjením nepřátel se mi ta lahvička zase naplní postupně. Což bych řekl, že je suprový, je to takový inovativní, nikdy jsem to ještě neviděl. Je možný, že v nějaký hře to bylo, ale já jsem to nikdy neviděl. Au, výbušný barel. A já zapomněl jsem ukázat jednu věc, to je náhra. Při vytváření postav tam je jakási kolonka legie. A to jsem zapomněl ukázat tak trošku, protože to je, jak bych to nazval, takový obtížnosti tyhle z té hry, je tam normální, potom těžší a nejtěžší, dalo by se říct. A rozdíly v tom jsou, že můžete hrát normální hru, což teďka já bych měl hrát, ale potom můžete hrát takovou speciální legii, challengeovou, kde například během proskoumávání různých dungeonů můžete najít nějaký speciální truhly, a dropboxy, myslím, že se mnou nebo nějak tak. A když to otevřete, tak z toho vyskočí například 30 nepřátel a vy bojujete proti hordě a když ji porazíte, tak jste šťastný a máte loot, takže asi tak ne. A samozřejmě skilly tady nefungují jenom tak, že s pomocí těch gemů, ale jsou tu i pasivní skilly na zvýšení inteligence, dexterity, síly a taky věci. A to až pozabíme tady těch pár nepřátel, tak vám ukážu, jak to tady vypadá, protože to je naprosto úžasný. Takže, pomocí P se dostaneme do toho menu. Začínáme tady. A funguje to tak, že pokaždý, když dostanu level, tak dostanu jeden point. A ten si dám někam, kam prostě chci. Samozřejmě postupuju postupně. Když budu chtít jít například na dexterity, tak prostě odsaď budu takhle mačkat si hezky po levelech a vylepšovat. Tady vidíte, že třeba mi to o 6% zvýší rychlost útoku. A potom se dostanu třeba přes tohle sem. A tyhle ty větší už dávají o hodně víc a můžete si složit takhle svoji cestu, kudy chcete jít. Jenomže je tu jedna věc, a to, že ten strom není zrovna malý, on je totiž velký. On je totiž hodně velký. Asi nějak takhle velký. Každá postava má strom jiný a můžete si ho po každém hraní jiný postavy udělat jinak. Takže jo. Na stránkách Path of Exile, na jejich oficiálních stránkách na webu, si můžete tyhle ty stromy zkoušet, jakože máte neomezeno pointu a zkoušíte si klikat, co byste tak chtěli za cestu. Můžete si předtvořit svoji cestu, kudy byste chtěli jít. Jestli si chcete zaměřit na sílu, na dexterity, na inteligenci, to je na vás. Takže to, co vám v tomhle videu ukážu, bylo tohle z toho. Projdeme tu pláž, ukážeme si jeden boss fight, který bude takový tutoriálovej. Dostaneme se do hlavního města. A to je asi tak všechno, co by se vám asi chtěl o téhle hře ukázat, protože to tak stačí na ukázku a to, jestli se vám ta hra zalíbí, jestli ji budete chtít hrát, to už je potom na vás. Zabít. Hra se dala hrát ještě předtím, než byla na Steamu v betě, což jsem jí hrál nejvíc. Tam jsem právě nahrál ten 30. level, jak jste mohli vidět vytváření postav. Ale... našli jsme nový skill, super, ale nevím, jestli mám slepy, nemám, myslím. Já mám na rukavici, super. Dostal jsem skill Firetra. Mimochodem, skilly, které dostáváte, ty gemy, nejsou rozdílený podle vašich klas, což znamená, že já můžu dostat skill, který není vhodný mý klase. Ale i tak ho můžu používat. Já jsem dostal například tady, jak vidíte, past. Což by se hodilo spíš pro někoho s lukem, ale dostal jsem to já a je to možný dostat a dostal jsem to, takže... Co? Já zkusíme to použít. Ne. It's nice not being dead yet. Super, jsme dostali level, takže vám ukážu, jak tady funguje ten skill systém. I když pak mě ne. Jak vidíte, hra vypadá graficky vcelku dobře, docela dost dobře bych řekl na Diablovku. A je hodně dobře optimalizovaná, rozjedete ji prakticky na čemkoliv, není problém jí rozjet. No, i na nejvyšší detaily, na čemkoliv fakt no. Tak, dostali jsme level a tady se nám rozsvítila hezká ikonka. Tak. A teď mám na výběr, buď půjdu sem, což mi zvýší o 16% spell damage, anebo půjdu sem a to mi o 6% zvýší moji rychlost útoku, tak si zvýšíme rychlost útoku, protože můžeme.
Tak. A pokračujeme dál. Ve hře jsou Scroll of Wisdom, což můžete znát, například z Diablo je to klasika. Když najdete nějaký item na zemi a je červený, neidentifikovaný, tak ho těmhle si můžete identifikovat. Nechápu, jak jsem to slovo řekl správně, ale dobře. Prostě kliknete pravým, kliknete levým na předmět a tím ho identifikujete a zjistíte jeho informace, prostě statistiky, jaký má damage atd. Protože když to není identifikovaný, tak samozřejmě ty statistiky nevíte. Můžeme pokračovat. Tak. Au. Au. Nádhera, super. Tady ještě pomlátíme pár zombíků, dáme toho bose. Podíváme se na města. Ano, ještě jednu věc jsem chtěl. Super, že jsem si vzpomněl. Tahle hra nemá měnu. Tady si nekoupíte nic za goldíky ani za nějaký krystaly, cokoliv si představíte. Není to prostě měna. Obchody tady fungují tak, že když jsem třeba ve městě a půjdu k obchodníkovi a nebudu chtít tyhle ty tři věci, tak mu je prostě prodám. A on mi za to dá nějaký jiný věci. Například Scroll of Wisdom. Nebo mi za to dá takový krystálky, který můžete používat na vylepšování svých předmětů. Nebo zbraní tím pádem. A když těch třeba předmětů máte víc a složíte je dohromady, tak máte jeden velký dobrý předmět, který můžete vylepšit extrémně svůj zbraní. Takže takhle tady fungovalo obchody, mě na to vůbec nemí, takže tak a líbí se mi to, je to pěkný, trošku mi štve ten chat, ale nevím jak ho vypnout, možná tady? Vypnout! Já to chci vypnout, prosím. Bože můj! Dobře, teď jsem to nějak schoval, dobře. Tak. A gemy se hlavně získávají tak, že když třeba splníte quest, tak půjdete za chlapíkem, který vám ten quest dal, splníte quest a on vám dá na výběr z několika gemů a vy si můžete vybrat, což je někdy docela dost drsný přemýšlení, ale je to dobře. Za chvilku už se dostaneme k tomu bossovi, tak jsem toho by se mě nedá docela v pohodě, protože je to tutoriálový boss. Tak, to jsem chtěl, aby se objevil, super. Takže ho zamíjím. Daj, super. Můžete si všimnout týhle z té čárky, co se tady objevila. To je level mýho gemu, co jsem si nasadil sem. Tím, že jsem si ho nasadil a používám ho a celkově zabijím nepřátele, se mi ten gem levluje. A až se vylevlí úplně, získá 70 experience pointů, tak si ho vylevlím a tím, jak byste asi čekali, ten skill získá prostě větší účinnost, větší damage a tedy. Což je taky super, takže doufám, určitě během tohle z toho videa se mi podaří ten gem vylevlit. Myslím, že když držíte alt, tak levý alt, ne, pravím to, to je taky super. Když držíte alt, tak se vám zobrazí všechno, co je na zemi aktivní a můžete s tím nějak interaktovat, abyste viděli, jestli máte nějaký item, protože tohle z toho meče, jak vidíte, bych si normálně jaksi nevšimnul. Hulka, nejsem čarodějnice, ale prodáme. Teda, spíš vyměníme. A máme to bose, dostali jsme úkol Kill Hillola. Je to obrovský zombie, který má v sobě zapíchaný meče, super. Aua, to se nám dává, au. Jak vidíte, napil jsem se dvakrát a ještě mi tam komplex bylo v Heal Potionu. A když ho zabiju, nebo celkově do něj budu mlátit, tak se mi možná i nabije. Uvidíme, že ho zabiju. Cipni. Tak, a vidíte, zabil jsem ho a dostal jsem, naplnila se mi lahvička. Takže z ní spadlo spoustu věcí, super, se mi líbí. A dostali jsme level na ten game, jak jsem říkal, takže teďka klikneme na tady to plusko a vylevelíme si ho a můj skill je silnější, mohl jsem se podívat, jak bylo předtím, ale to je jedno. Tady mi svítí nějaký vykřičníček a tady takhle fungují questy. To vlastně postupujete těma questama takhle po mapě, tady potom celý, tady máte akt 1, je to vlastně jakoby takhle složený s příběhem. Takže zase postupně, a tohle je co, to by mě zajímalo. Co se to právě děje? jak tak koukám, tak budu nucen stopnout na chvilku video, protože nevím co se děje, protože hra teďka klesla na... Máš to pohodně. Pat!
To nevím, co bylo za drop FPS, ale prostě mi to klesnou na 12 FPS z ničeho nic. Tak už se blížíme k městu, což je super. Tak nevím, jestli mi nekrešne hra, protože hra ráda krešuje, když nahrávám před loadingu. Což je od ní strašně hezký. Vypadá to, že to nekrešlo, aspoň něco. A nevím, proč se to najednou tak kouše. Co to sakra... Fraps. Fraps. Bože, fraps. Tak, a jsme ve městě. Teďka se teda omlouvám za nižší framerate, ale za to jaksi asi nemůžu, aspoň doufám, že ne. Dost možná mi došlo místo na disku, ale to by se nemělo stát. Takže... Takže jsme přijmuli pár questů. Jo, a když otevřu tady quest tabulku, tak vidíte, jaký questy mám a kam mám je splnit, jakoby. Možná tady mám... Fine work with Hillock. Tak, teď jsem splnil quest a nabídl mi z gamíku, abych si nějaký vybral. Ano, říkám tomu gamíky. Máme tady Dual Strike, což už máme, máme tady Fire Trap, což už máme, a máme tady Reef, což je... že útočíme ve... Třeba... Freezing Pulse, to je spíš naturalní, tak si to třeba vezmu, dámejte místo toho. Já to jsem nechtěl. Ne! Tak. A jak tady teda funguje prodávání? Dáme, že chci prodat itemy. A třeba nechci tohle, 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 tohle si nechám. A nechci třeba ani gem. Tak. Jak vidíte, jak on mi to nabízí jeden scroll of wisdom a 3 scroll fragmenty. Já to akceptuju. Vám to může připadat málo, ale vidíte, že když nastakuju 5 těch fragmentů, tak mám jeden scroll of wisdom. Jelikož jsem neprodal zrovna nějaký extra drahý předměty, tak proto mi dal takový docela na nic věcičky. Ale dají se tu kupovat potom už i dobrý věci, jako... Can I help? Tady. Tady to právě, jak vidíte, tak... si můžu jakoby zvětšit staty na zbraních náhodně nebo nějak zvětšit podle toho, co dostanete za itemy. To už je potom na vás, co se dostanete. Musíte hlavně hlídat samozřejmě popisky těch itemů, to je docela důležitý. A potom pro vás bude důležitá ta bednička, protože budete mít tolik itemů, že to nebudete mít kam dávat, takže tady máte bednu se 4 slotama, kde si můžete dokonce ještě potom přidat a budete sem přidávat všechny svoje itemy. Hra má mikrotransakce, je kompletně zdarma, ale můžete si připlatit na různé věci. Můžete si kupovat nějaké kosmetické úpravy, ale i nějaký boosty. Což bych neřekl, že je zrovna pay to win, prostě kdo chce si urychlit tu hru a nemá třeba čas nějak extrémně dlouho levelit, tak si to koupí prostě, no, a nějak tady je ten obchod. Takže vidíte, že si můžu kupovat efekty na armor, animace si můžu kupovat, efekty charakterů si můžu kupovat, efekty zbraní, pety a tak. Vidíte, že toho není nějak extra, co bych jakoby, dal by se říct, co by mě zvýhodňovalo. Jsou to samý efekty, co vypadají dobře, že moje zbraň bude ohnivá, budu mít nějaký animace pěkný a taky větičky. Takže toho bych se nebál, že by někdo zaplatil peníze a byl by díky tomu lepší než vy. Hra se hraje dost, jak vidíte, máme tam nějakého 90. level, 13, 14, takže hra se hraje dost, takže byste neměli mít problém se s někým potkat a zahrát si. Takže tohle to by bylo asi ode mě všechno k této hře. Pokud se vám hra líbila, tak si ji stáhněte zdarma na Steamu. Věřím, že vás bude bavit, pokud máte rádi takovýhle diablovky a tenhle ten styl her. Protože mě zabavila na dost dlouho a když seberete nějakou partu lidí, tak rozhodně o nic nepřijdete. Takže tohle to by bylo asi ode mě všechno, pokud se vám video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like a odběr, takže já se zatím loučím a uvidíme se u dalšího videa. Nazdár!